Každoročně se vyrobí 80 miliard kusů oblečení, což je zhruba 10 kusů na člověka za rok. Takovýto průměr je však zavádějící. Musíme vzít v úvahu ekonomické rozdíly mezi jednotlivými kontinenty a fakt, že v některých podnebných pásmech nevzniká nutnost sezónního oblečení. Většina lidí ve vyspělých zemích využívá pouze 1/4 ze všeho oblečení v šatníku a za rok vyhodí každý v průměru 35 kg oblečení. Přitom pouze 15% vyhozeného oblečení se recykluje. Většina skončí na skládkách nebo ve spalovnách. Nejčastějším materiálem tzv. Rychlé módy, neboli fast fashion, tedy masové produkce levného oblečení nízké kvality, určené ke krátkodobému použití, je polyester, což je látka téměř totožná s PET lahví. Více než polovina našeho oblečení obsahuje takové umělé materiály, které jsou vyrobeny z fosilních zdrojů. Ekologická stopa se ještě zvyšuje tím, že většina oblečení je vyrobena v Číně, Bangladéši nebo Indii, tedy v zemích, které jsou poháněny výhradně uhlím. 10% všech globálních emisí oxidu uhličitého pochází z oděvního průmyslu. Ten je potom ropném druhým nejšpinavějším průmyslem na světě. Ve většině zemí, kde se vyrábí módní artikly, je odpad splachován přímo do vodních toků. Mezi takové odpadové látky patří i chlorované anilíny, které se nachází například v anilínových vodových barvách. Ty jsou silně toxické. Nejde ale o vodovky. K barvení většiny textilií se používají tuny anilínových barev a následně se vypouští rovnou do vody, do řek a jezer. V takové vodě žije mnoho vodních organismů a slouží jako pitný zdroj pro lidi i další živočichy.
Zároveň jsou do vody vypouštěna různá změkčovadla a další chemikálie, které zlepšují vlastnosti umělých vláken. Tyto látky mají efekt endokrinních disruptorů, což znamená, že ovlivňují hormony v organismu či poškozují diferenciaci pohlaví. Takže se třeba samcům vyvíjejí samičí pohlavní orgány. Za leskem oděvního průmyslu se táhne stín zdevastované přírody. Rychlost měnících se módních trendů je třeba kompenzovat zaměřením se na kvalitní materiály a udržitelnou obnovu šatníku. Pakliže si koupíme 2 nové věci měsíčně, je to 2,5krát víc než světový průměr.